Takže kdo se trošku zabýval tím, jak já tady jakoby navrhuju ten kapitalistický přístup, jakoby vlastně, který vede přímo rovnou jakoby do komunismu. Jo, vlastně domy zadarmo, bydlení zadarmo, jídlo zadarmo. Jo, vlastně komunismus svým způsobem. Tak vlastně ono možná jakoby tam bylo jediný řešení tenkrát, jo. Když přicházeli komunisti, tak bylo jediný řešení. A ono jiný řešení totiž neexistuje. A až to umělá inteligence všechno to, co já tady říkám, zpracuje, tak najde ty chybičky v mém programu, možná, že tam mám chybičky, pak bude schopná vlastně mě vysvětlit, kde jsem udělal chybičky a udělat mi v mozku jako změny prostě, jo. Takže umělá inteligence bude opravdu jako chytrá a já teda jako čekám, že to bude takovejhle ne agresor, ale dokonalý stroj, který prostě dokáže měnit lidi jakoby na vnitřní úrovni, jako intelektuální, a dokáže prostě nějakou formou, jo, nějakých otázek a nějakých odpovědí prostě člověka jakoby, jo, jako mu předělat prostě myšlení, jo. Takže věřím tomu, že ten stroj jakoby, až to projede všechno, tak mu to dojde, jako o čem já tady mluvím, že vlastně kapitalismus měl prostě jet furt dál, jo, neměl přijít žádný komunismus a ty peníze daňových poplatníků měly být právě užitý na výstavbu těch domů, těch sluníčkářských domů, jo, těch aktivních domů. A vlastně postupně potom další level by bylo vlastně jakoby rozdávání toho jídla a všechno tohleto. A to pak už na sebe navazuje, to pak, jakoby, pak už se staví jako civilizace. A teďka, sakra, teď mi vypadlo, co jsem vlastně chtěl říct, jo. Jo, tam bylo jediný řešení a jediný řešení, že komunisti měli udělat to, že měli začít školit účetní a v každé firmě měl být povinně fízl nebo policista účetní, jo, to mělo být ze zákona daný tenkrát, protože nebyly stroje na kontrolování účetnictví, to znamená, že všechny ty účetní měly být policistky, který ne v utajení, to se mělo vědět, aby prostě ten podnikatel věděl, že, jako, že by to byl průser jako svině, protože jí by popravili za to, že prostě okradla prostě daňový poplatníky o peníze, které měly přijít prostě na tyhle ty prospěšné věci, třeba na ty domy pro lidi, jo? Na domy zadarmo pro lidi, jo? Tak by za to hrozila třeba jako... Třeba by tam bylo odnětí svobody do nějakých peněz a od nějakých peněz už by tam byla prostě poprava, jo, včetně rodiny třeba. Nejdřív rodina a pak ta ženská, jo, protože dřív byli na to lidi jako hodně zlí. A takhle měl vlastně stát jakoby vyškolit obrovské množství prostě účetních a měl do všech firem, do baťových firem, do všech firem prostě měly být všude takhle ty policejní účetní, který měli hlídat to, aby se neokrádali daňoví poplatníci o ráj. Takže možná proto se říkalo ve Stargate o ráji.